Dobrý den. Rád bych vám představil ochranné prostředky proti kunám a hlodavcům od německé renomované společnosti LAS. Ochrana proti kunám a hlodavcům slouží převážně jako prevence před rozkousáním kabelů, hadiček a izolace v motorovém prostoru. Zásadně rozdělíme na dvě části, a to na elektronickou, to jsou tyto plašiče, a aromatickou, což je tato destička a tyto spreje. Elektronická ochrana se používá u osobních automobilů, karavanů, v domácnostech, v garáži, ve stodolách, lze ji použít i na ochranu zemědělských strojů a lodí. Ultrazvukový odpuzovač plašič vytváří ultrazvukové pulzy, které jsou velmi nepříjemné pro drobné škůdce. Pracuje pulzně, a to na frekvenci 23 kHz. V případě tohoto plašiče je napájení pomocí dvou baterií. Umístění plašiče je do motorového prostoru pomocí této pásky. Akustický tlak je 25 decibel a je tady i funkce blikání ledky, tak aby bylo jasné, že plašič funguje. Druhým typem je tento plašič, který se umístí také do motorového prostoru, ale je napájen z 12 V z autobaterie. Má malinko vyšší výkon, a to akustický tlak 110 decibel a velmi malou spotřebu, méně než 2 mA. Provozní teplota tohoto je minus 40 až 80 stupňů a navíc má výhodu, že je voděodolný. Potom zde máme ochranu aromatickou. Ta se používá v uzavřenějších prostorách, převážně v motorovém prostoru vozidla. Základní aromatická ochrana je aromatická tabulka do motorového prostoru. To je tato. Pokud ji vybalíme, tak je to takovýhle perforovaný pytlík s cestovací páskou, který pověsíme do motorového prostoru tímto způsobem. Vydrží 5 až 6 měsíců. Obsahuje vysokou efektivní ekologickou vůni a kuny a hlodavci z této tabulky cítí nebezpečí. Výhodou je, že na obalu, který je za vaším motorem prostoru, je i cedulka, na kterou uvedete datum instalace ochrany. Tím získáte informaci, jak dlouho ještě aroma účinkuje. Jak už jsem říkal, výdrž je 5 až 6 měsíců. Dále zde máme ještě čistící sprej pro úpravu prostorů, ten slouží k vyčištění prostoru před aplikací ochranného spreje, to jsou tyto dva. Po aplikaci se vytvoří speciálně aktivní pěna, která účinně odstraní pachové stopy od kun. Sprej je vhodný pro celý motorový prostor a vnitře kapoty a blatníků a bez problémů je lze aplikovat na gumové a plastové díly nebo i lak auta. Je balení 300 ml a 500 ml. Jsou oba stejný. Následně použijeme sprej ochranný. Ten obsahuje vysoce účinný koncentrát s dlouhodobým účinkem. Nástřik se opakuje po dvou až po třech týdnech. Opět zde máme balení 300 ml a 500 ml. To je asi k ochraně proti škůdcům a hlodavcům vše. Děkuji.